Takže čau lidi a vítejte u dnešního videa. Dneska si tady ukážeme novou hru, jak jste si mohli přečíst, tak je to Mouse Simulator. A samozřejmě úvod. Teď se jdeme zvrhnout na hru, která se jmenuje Mouse Simulator. Mouse Simulator, ježiš, to je hrozný, tady je ta kamera. To je nenávidím. No takže, jdeme se na to vrhnout. Kde máme... Jo, tady, já jsem se to ještě nedal ani na plochu. Kde to je? Halo, halo. Tady. Je to retardovaná myš. Jinak, můj Facebook máte v popisku. Ne, vlastně nemáte. Protože to by bylo divný. No jinak let's go, funky.cz, Facebook, funky dal pasadala korku Makloizu Vincenzo. To nebojte, to stačí napsat funky dala pasa a už vám to vyskočí, ale jdeme na tu retardovanou myš, takže... já se tak těším, já jsem tuhle hru ještě nehrál, ale viděl jsem ji u kámoše a chtěl jsem si ji strašně zkusit, protože mě to fascinovalo. Protože to je nemožně retardovaný. Ještě jsem to vůbec nehrál. Takže... To je divná myš. Neviditelná myš. Já bych... Ta se mi líbí. To tady není nějaká... Tak jako... Já si... Ne. Ježiš, to je jedno. Už se to načítá, bo je to tak retardovaná hra, že tady si můžete prý najít i holku. A dokonce prý můžete mít i děti, když přinesete ty holce nějaký ty. Tady to vidíte? Ten dudlík. To bude evidentně dítě. Tak už jsme tady. Můžeme sobě i něco určitě zabít. A? Takže tady je můj dům. Jasně, sem si budu nosit jídlo a dělávat si sem krmítka. Takže je teda naspeedovaná fakt, že jo? Já chci vypadnout ven. Já chci jít ven. Kudy se jde ven? Jde se má nějaký blbej můj house. Já chci ven. Kudy se jde ven, sakra, já jsem se ztratil. Já nic nevidím. Já chci ven. Já vůbec nevidím. Pomohlo to ničemu. To tudy se jde ven, hurá, hurá. Thank you.
tady si to porušíme. Já jsem to nějaký i dům jsem viděl. Ano. Ahoj. Je radivoček. Ran tu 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 tu. Pomoc, je na mě divočák. Tam jsem si mohl najít manželko, pojď sem manželko, pojď sem. Manželko, pojď sem. Ne. Kamo, to je blbá chvíle. Pojď sem, já se nemluvím. Mě by zajímalo, jestli tahle hra má multiplayer. Bylo by to hodně dobrý a vypadalo by to hezky. Já jsem R.I.P. Oh, you died. No, hodně. Multiplayer. Asi ne. Já jsem měl zmáčknout to tlačítko mouse, jo. Sakra, musím k ní dojít a dát jí mouse. Enter, enter. Já to nemám. Co mám sakra udělat? A co? Kde je mapa? Já chci do toho velkého hauzu. No, už je tady. Dobře, dneska tam doběhne. Pavouk. Že by mě honil? Teď dávám. Ne, dobrý. Nevšim si mě.
kura. Jsou tady i hadi. I kočky, dokonce domácí kočky v tom hauzu. Já myslím, že bychom to mohli už ukončit, protože... Ne, nemohli, to je ten haus. Sakra, had. Jsem strašně rychlý. Každopádně... Tohle by bylo pro dnešní video všechno. Já se s váma loučím, pokud byste chtěli další díl z téhle blbosti, kde budeme prozkoumávat house, tak mi to napište do komentářů, dejte 3 lajky a čau.